více volnosti a hlavně soukromí. To si od bydlení na bytě sliboval student VUT Vlastimil Novák. Se svými dvěma spolužáky se po dlouhém hledání konečně usadil v malém bytě v centru Brna. Rozhodně v letních měsících je nabídka omezená a hledali jsme je docela dlouho a proto jsme vzali i ne úplně ideální byt podle našich představ. Po zaplacení provize realitní kanceláři a podpisu smlouvy to vypadalo, že si studenti konečně našli nový domov. To ještě netušili, že v bytě příliš dlouho nezůstanou. Asi týden po podpisu smlouvy se ozval pan majitel, že potřebuje zvýšit cenu nájmu o dalších 1000 korun. Jednak to byla zcela neúnosná částka pro nás jako pro studenty a druhá za stejnou nebo dost podobnou cenu se dají nalézt už daleko lepší byty. Majitel bytu se k situaci odmítl vyjádřit na kameru. O cenách nájmu se tedy zmínil místopředseda správní rady občanského sdružení majitelů domů Karel Polata. Z důvodu toho, že se nějak přehřívá ten trh koupěma bytů pro osobní vlastnictví, tak vidím, že to tam jako nějaký způsobem roste. Náhlé zvýšení nájmu může podle právníka Lukáše Hadamčíka potkat i jiné studenty. V nové verzi občanského zákoníku totiž není jasně uvedeno, jestli se takzvaná nájemní ochrana, která by měla případné jednostranné úpravy smlouvy vyloučit, vztahuje i na ně. Výslovně nám občanský zákoník vylučuje nájem ke zjevně krátkodobému účelu. Důvodová zpráva uvádí jako jeden příklad právě bydlení studentů. Důvodová zpráva ale není platným právním předpisem. Vyjasnit, jak se věci mají, by podle Hadamčíka mohla až soudní žaloba. Soud by totiž musel jednou provždy určit, jestli se ochranná opatření na studenty vztahují nebo ne. Pro Stisk TV Monika Pumprlová a Klára Ješinová.